nedočkavý, rozhodně nedočkavý. Ondra Besaha, 101 startu na kontě, v tuhle chvíli na startu. Těšínským, Ford Fiesta R5, osmičku startovní číslo. A já doufám, že minimálně potřebujeli mezi domácími fanoušky zaletí strašnou pilu a nebude to jenom exibice v jeho podání. Chce je dvě pro diváky. Jednoznačně akorát na tom nabrždění nebo při výjezdu z těch velkých tam.